Pěkná přihrávka pro Havla. Bogel před bránou. Jean-David Bogel se opět projevuje jako skvělá posila. 2-0 pro Plzeň. To vypadá, že dneska vítězí plzeňské centimetry. Poté, co se prosadil Chorý, teď skóruje další Dlouhán, a to Jean-David Bogel. Ale ta akce se zrodila právě přes tu stranu, kde je hodně vyčerpaný Jan Bořil, a bylo to vidět v tomhle souboji, při kterém Bořil prohrál s Milanem Havlem, neměl úsilí na to, aby ho přesprintoval. Milan Havel toho okamžitě využil. Tohle byl ten klíčový souboj. Milan Havel pak odcentroval naprosto přesně, posadil míč na hlavu Bogelovi. Havel Vrba měl při střídáních šťastnou ruku. Petr Žela i Bogel v roli žolíků společnými silami zařídili ten důležitý druhý gól.